Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Pokoj Kristův v patě s vámi se všemi. Sestry a bratři, vítám vás na bohoslužbě díků vzdání. Je to bohoslužba, která má stejný čas jako každou nedělní bohoslužba zde v katedrále. Ale dnes chceme zvlášť děkovat za 35 let od sametové revoluce, 35 let svobody a prosit, aby tento dar byl darem, který si umíme chránit a kterého si umíme vážit. Budeme prosit, aby to byl dar, který nejenom prostupuje vnější prostor našich životů, ale osvobozuje také naše srdce. Zvu vás, aby to byla chvíle radosti, ale také prosby. Chvíle vzpomínky, ale také naděje. A abychom tak, jako ti, kteří vězdí v Boha, co by dárce druhých darů, vyprošovali naši zemi pokoj, svobodu a spravedlivý řád. Na začátku připravme svá srdce. Litujme všeho toho, co v našich životech je spojené se zlem. A prosme za odpuštění Boha i sestry a bratry kolem nás. Čtení z páté knihy Mojžíšovy. Dbejte na dodržování všech příkazů, které ti dnes ukládám, abyste zůstali naživu, rozmnožili se a obsadili zemi, kterou Hospodin s přísahou slíbil vašim otcům. Pamatuj na celou cestu, po níž tě vedl Hospodin, tvůj Bůh. 40 let na poušti, aby tě pokořil, vyzkoušel a poznal, co je ve tvém srdci, zda budeš zachovávat jeho příkazy, či nikoli. Pokořil tě, dal ti pocítit hlad a nasytil tě manou, kterou si neznal a kterou neznali ani tvoje otcové, aby tě poučil, že člověk nežije pouze chlebem, ale že člověk může žít vším, co vychází z Hospodinových úst. Po těch 40 let se tvůj oděv na tobě nerozpadl a noha ti neutekla. Uznej tedy ve svém srdci, že tě Hospodin, tvůj Bůh, vychovává, jako člověk vychovává své dítě. Budeš dbát na přikázání Hospodina svého Boha, aby chodil po jeho cestách a aby se zhovál. Neboť Hospodin, tvůj Bůh, tě přivádí do země dobré a prostorné, do země potoků, pramenů a zřídel, která vyvěrají v údolích i na horách, do země pšenice a ječmene, vinné révy, fíkový a granátových jablek, do země olivového oleje a medu, do země, v níž budeš jíst chléb bez nedostatku, v níž ti nebude nic scházet, do země, jejíž kameny obsahují železo a z jejíž hor budeš moci dobývat měď. Budeš jíst do syta a velebit Hospodina svého Boha za tu dobrou zemi, kterou ti daruji. Dej si však pozor, abys nezapomněl na Hospodina svého Boha tím, že bys nezachovával jeho přicházání, ustanovení a nařízení, která ti dnes ukládám. Až se do syta najíš, vystavíš si krásné domy a budeš v nich bydlet, až se ti rozmnoží skot a brav, až budeš mít hodně stříbra a zlata, až se ti rozmnoží všechno, co máš, ať nespyšní tvé srdce tak, že bys zapomněl na Hospodina svého Boha, který tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví, který tě vyvedl po veliké a strašné poušti, kde byly ohnivý hadi a štíři, po pustině bez vody, vyvedl tě vodu z nejtvrdší skály, sytil tě na poušti manou, kterou tvoje otcové neznali,
aby tě pokořil a vyzkoušel a nakonec tě zahrnul dobrem. Neříkej si v srdci, má síla a schopnost mých rukou mi získaly tento blahobyt. Pamatuj na Hospodina svého Boha, neboť sílu k dosažení blahobytu ti dává On. A tak stvrzuje svou smlouvu, k níž se přísahou zavázal tvým otcům, jak je tomu dnes. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Efesanům. Milovaní, slyšel jsem, jak věříte v Pána Ježíše a jakou lásku projevujete všem křesťanům, a proto nepřestávám za vás děkovat, když na vás vzpomínám ve svých modlitbách, aby vám Bůh našeho Pána Ježíše Krista, Otec slávy, udělil dar moudře věci chápat a jejich smysl odhalovat, takže budete moci mít o něm správné poznání. On ať osvítí vaše srdce, abyste pochopili, jaká je naděje těch, které povolal, jaké poklady slávy skrývá křesťanům jeho dědictví a jak se ukazuje na nás, na věřících, jeho nesmírně velká moc působením jeho všehomocnosti. Ta se už projevila, když Krista vzkřísil z mrtvých a posadil ho po své pravici v nebi, vysoko nad všechna knížata, mocnosti, síly, panstva a jak jen se ještě jmenují všechny hodnosti, a to nejen v tomto věku, ale i v budoucí. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi, slova svatého evangelia podle Jana. Slova je Pána. Židům, kteří v něho uvěřili, Ježíš řekl, když vytrváte v mém slovu, budete opravdu mými učedníky. Poznáte pravdu a pravda vás osvobodí. Namítli mu, jsme potomci Abrahamovi a nikdy jsme nikomu neotročili. Jak ty můžeš říci, stanete se svobodnými? Ježíš jim odpověděl, amen, amen, pravím vám, každý, kdo páchá hřích, je otrokem hříchu. Otrok nezůstává v domě navždy, syn zůstává navždy. Když vás syn osvobodí, budete skutečně svobodní. Vím, že jste potomci Abrahamovi, ale ukládáte mi o život, protože mé slovo se u vás neuchytí. Já mluvím, co jsem viděl u svého otce, a vy děláte, co jste slyšeli od vašeho otce. Řekli mu na to, náš otec je Abraham. Ježíš jim řekl, kdybyste byli děti Abrahamovi, konali byste skutky jako Abraham. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Sestry, bratři, kážu jenom málo kdy s mitrou a berlou, což je jakési znamení vážnosti situace. A tak dnes jsem si mitru a berlu ponechali na kázání, protože tím chci zdůraznit důležitost a vážnost této situace. Tak to k té vnější formě tohoto teďka, co chci říct. A teď k obsahu.
Já jsem vybral texty, které nás v každém tom jednotlivém čtení nějak vedou k tomu, co dnes slavíme, na co vzpomínáme a za co děkujeme. Ten první dlouhý text, který já mám nesmírně rád, z páté knihy Mojžíšovy, říká něco, co se domnívám, že patří k velmi zásadnímu apelu dnešního dne. Až si postavíš domy, až ti bude dobře, pamatuj na cestu, kterou jsi prošel, a nebuď sebestředný a pyšný. Pokušení samozřejmosti toho, co prožíváme jako svobodu a dobro, je něco, co je stále trvalou hrozbou pro to, aby tato svoboda byla tak, jak jsme slyšeli v evangeliu, taky pravdivá. Lidská schopnost zapomínat na věci, které se staly v minulosti. Lidská schopnost přisuzovat sobě samému zásluhy, které patří jiným, je bezbřehá. Týká se úplně každého z nás. Týká se nás jako jednotlivců, ale týká se nás taky jako společnosti. A tak je dobré možná slyšet text, který Židé a potom křesťané čtou již více než 3000 let, aby si stále znovu a znovu připomínali, že v tomto se člověk nemění. Že lidská schopnost vnímat věci zkresleně ve prospěch vlastního já je něco, co hrozilo, hrozí a hrozit bude. A my prosíme, aby tato hrozba se v našich životech nestala realitou. Prosíme, abychom si uvědomovali, že to základní, co v okamžiku, kdy mluvíme o svobodě, je třeba mít ve svém srdci, je vděčnost. Vděčnost za dar svobody, který není samozřejmostí. A který člověka může naplnit pouze tehdy, když rozumí, odkud přichází. To nádherné druhé čtení apoštola Pavla do Efesu mluví o tom, že je třeba znovu a znovu se zamýšlet nad tím, jak posuzovat věci kolem nás a odhalovat jejich smysl, abychom o nich, jak Pavel píše, měli správné poznání. A tak já při této mši svaté prosím za nás, prosím za náš národ, abychom byli těmi, kteří mají ochotu moudře věci chápat a jejich pravý smysl odhalovat. Abychom měli správné poznání, které opět není samozřejmé a lehce se nahradí něčím, co spíše člověka šimrá v jeho samolibosti a samozřejmosti k úspěchu, anebo ho nechá propadnout do zoufalství beznaděje. Ale nevede k tomu, co je stále z nové a nové hledání rovnováhy, moudrého chápání věcí a odhalování jejich skutečného smyslu. Pavel se modlí za Efezany. A tak se modleme za náš národ společně s Pavlem, aby tato schopnost odhalovat moudře věci a poznávat jejich smysl byla něčím, co nám je darováno i v budoucnosti, která je před námi. A Pavel mluví způsobem velmi nádherným o tom, že tato pravda, jak říká
platí v situaci, kdy jsou tady různá knížata, různé mocnosti, různé síly, různá panstva. A přidá, a jak jen se ještě jmenují všechny ty hodnosti, a to nejen v tomto věku, ale i budoucí. V Pavlově době nebyli prezidenti, nebyli předsedové senátu či parlamentu, nebyli poslanci. Ale Pavel říká, a to pravda o moudrosti a poznání smyslu platí, ať už se ti, kteří vládnou, budou jmenovat jakkoliv. Tedy platí i dnes a možná právě dnes zvlášť. A evangelium, které jsme slyšeli z evangelia svatého Jana, mluví o jedné naprosto zásadní vazbě mezi svobodou, za kterou dnes děkujeme, a pravdou, která je bezpodmínečně nutná, aby svoboda skutečně svobodou zůstala. Ježíš říká, poznáte pravdu a pravda vás osvobodí. Jedině tehdy, jestliže skutečně budeme ochotní žít v pravdě, budeme svobodní. Z tohoto důvodu existovali svobodní lidé i v době vnější nesvobody. Byli to lidé odvážní, kteří dokázali žít v pravdě a tak si zachovali vnitřní svobodu. My jsme dostali dar vnější svobody. Dostali jsme dar, ve kterém hledat pravdu je něco, co není systematicky ničeno a potíráno. Dostali jsme dar, aby spojovat pravdu se svobodou nebylo tak náročné. A na nás je, abychom toto spojení pravdy a svobody ctili a o něj usilovali. Abychom se nespokojili jenom s tou vnější formální svobodou a vnitřně žili ve lži, protože to je cesta k tomu, abychom nejen pozbyli svobody vnitřní, ale ztratili nakonec i svobodu vnější. A my jsme slyšeli, jak ti Židé, kteří byli kolem Ježíše, říkali, co nám tady vykládáš o tom, že my jsme ti, kteří otročíme některým věcem. My přece patříme do společnosti, která je potomstvím Abrahama, tedy do společnosti, která je z podstaty svobodná. My bychom dneska řekli demokratické. A Ježíš velmi jednoznačně říká, jestliže nebudete svobodní vnitřně při hledání a naplňování pravdy, žádný potomci Abrahama nejste. Jestliže nebudeme hledat vnitřní pravdu, nebudeme svobodní lidé demokratického světa s tím, co to znamená ne názvem, ale podstatou života. Tak já prosím o to, abychom byli hledači pravdy. Abychom byli hledači pravdy ve svých životech proto, abychom objevili svobodu, která je s pravdou bytostně spojena. Abychom ji objevili pro svůj osobní život, ale také pro život naší společnosti. Abychom ji objevili jako dar, který přichází z hůry a s kterým my jsme pozváni, abychom vedli dialog. Dialog, ve kterém nasloucháme jeden druhému, nasloucháme tomu, kdo je dárce pravdy, tedy našemu Bohu. A znovu se rodíme jako lidé svobodní vnitřně s vděčností za dar svobody vnější. Modlím se a prosím, abychom byli lidé svobody. A tak, abychom znovu objevovali pravdu, která
skutečně jako jediná osvobozuje každého z nás. Kéž svatá Anežka se za nás přimlouvá, aby svoboda byla darem, který nás učí žít v pravdě. Amen. Prosme za papeže Františka a všechny pastýře církve, aby věrně kázali slovo, které nikdy nepomine. Prosíme, vyslyš nás. Prosme za jednotu a svobodu všech, kdo vyznávají Krista. Prosíme, vyslyš nás. Prosme za politiky, aby měli cit pro právo a spravedlnost. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za rodiny, aby zachovali svornost a vzájemnou důvěru. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za ty, kdo se cítí být Bohem a lidmi opuštěni a ponecháni svému osudu. Prosíme tě, vyslyš nás. Děkujeme Pánu za 35 let svobody a prosme o požehnání pro naši vlast. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za všechny, kteří s obavami hledí do budoucnosti, probuď v každém důvěru, že jsi to ty, kdo přijde se svou mocí a láskou. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za všechny, kdo právě umírají, aby vešli branou vedoucí k životu. Prosíme tě, vyslyš nás. Dobrý Bože, chválíme tě za dar svobody pro náš národ. Chválíme tě za cestu svobody, kterou jsme mohli ujít za 35 let od okamžiku, kdy jsme slavili sametovou revoluci. Vyslyš nás, vždyť jsme tvůj lid a své prosby ti předkládáme skrze tvého Krista, našeho Pána. Tak já děkuji všem, kteří jste přišli, abychom děkovali a prosili za svobodu. Děkuji těm, kteří připravili tuto slavnost, děkuji zpěvákům a varhaníkovi, děkuji vám všem. Kéž je svoboda něco, co v našem životě je spojeno s pravdou, a tak vnější svoboda je garancí toho, že jsme také svobodní lidé. Přeji vám požehnaný slavnostní den a přijměte především požehnání od Boha samotného. Pán s vámi, skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Ať vám Bůh žehná, ať je vaší útěchou a vaším pokojem. Ať vás chrání ve všech zkouškách a naplní vaše srdce svou láskou. Ať rozmnožuje také vaši víru a naději, abyste konali jeho vůli a došli do života věčného. Požehnej vás všemohoucímu Otec, i Syn, i Duch Svatý.